Jaký je tvůj největší a nejlepší zážitek životní, ať už je to z toho cestování nebo z nějaký úplně jiný kategorie? Jo, teď jak to mám čerstvý, tak bych řekl asi ten Clash. Clash? Ta výhra v tom Clashi, jakože. To bylo jako... Prostě jako přál bych to každému, jako fakt jako půl roku makat nad něčím a prostě každý den přijít úplně jako strhaný a ze sparingu, kdy máš úplně prostě rozmlácený obličej, nebo jako zase jsem neměl jako nějak jako extra rozmlácený obličej, ale prostě bolí tě hlava z toho a tak a pak jako 27. ledna prostě tě vyhlásí jako vítěz a zvedneš ten pohár nad hlavu, tak to bylo jako Aha. neskutečný. Ten zápas trval dost dlouho, možná Dá jako se říct, díl, no. než většina lidí čekala. Jako byl to asi jeden z nejdelších zápasů v Kliši vždycky, nebo většinou to Ano. je vždycky jako první kola, Jo, tak. jo. Bylo těžší se připravovat na ten zápas, nebo potom být reálně v tom zápase a mít ten tlak, ten adrenalin? 100% připravovat, jakože fakt ten zápas, to už byla jenom taková jako třešnička na dortě Fakt? a už jako to bylo takový fakt, že si to jdeš už užít jako a vůbec jako ten zápas jako ve finále nebyl jako vůbec těžký, jo. A i když bych ho jako prohrál třeba, tak bych si neřekl, že to bylo těžký, protože furt to byly jenom třeba 4 minuty, že jo. Ale pak fakt celý ten půl rok, prostě když každý den chodí do toho gymu, tak to je jako, to je utrpení. Tak fakt ten zápas byl už jenom jako ta radost, no. To pozitivní na tom všem. Ty jsi chodil do Spejblu, pokud se nepletu. To je v Praze v Modřanech. Hele, to je, já jsem, nejsem z Prahy moc dlouho, já tady, bydlím tady rok, takže se nevyznám úplně, ale je to, ty jak se to jmenuje, Letňany, Letňany. Letňany, KD Letňanka, jak tam je, tak u toho hned konto je, no. Letňany. Nevím přesně teďko, neřeknu ti jako ulici a takhle, ale je to v Letňanech. Kde jsi bydlel před tím, než jsi se přistěhoval do Prahy? V Hradci Králové, vlastně 21 let jsem tam žil. 20 let teda spíš. V Hradci, no, jako celý život jsem bydlel v Hradci, mám to tam rád a asi se tam třeba chci časem vrátit, jako prostě Hradec je takový, že já tu Prahu jako mám rád jako svým způsobem, ale jak už to mě tady třeba ta doprava, že prostě fakt, když se ve 3 chceš někam dostat jako odpoledne, když je ta největší jako špička dopravní, tak prostě se nedostaneš nikam a Hradec je prostě fakt takový pro mě vyvážený, úplně je tam taky jako všechno dá se říct, takže bych se tam chtěl třeba jednou vrátit, no. Proč jsi se přesunul sem? Ale my jsme sem přestěhovali původně, že jo, s rodinou celou, táta kvůli práci a já ještě, že jo, kvůli vejšce, vejšku a ségra vlastně skončila 9. v Hradci, takže akorát jsem přešla jako do prváku na střední, už jsem do Prahy. Čím se bude Beky živit, až dodělá výšku? Doufám, že tím Aha. YouTubem. Doufám, že YouTubem a celkově jako sociálníma sítěma bych chtěl, jako no. Ať už to třeba, jako chtěl bych samozřejmě zůstat i na tom TikToku furt, tak bych tam taky točit nějaký jako videa, občas tam nějaký jako přidat, nebo občas, jako třeba jednou za 3 dny, a ten YouTube, TikTok, Instagram, prostě sociálníma sítěma bych se chtěl živit. Dokázal bys si to představit třeba i potom, když budeš někdy mít svoji rodinu? Tak asi jako určitě chtěl bych, a asi jo, jako asi by mi to nevadilo, nebo jako podle mě to je takové, jako můžeš to dělat, že jo, z domu i, můžeš trávit ten čas s tou rodinou a mít třeba nějaký studio, že jo, doma nebo tak, kde si, a být jako celou dobu jako s tou rodinou a nepotřeboval bych, nebo nechtěl bych, nebo jasně, může se to stát, ale jako byl bych radši, kdybych prostě dělal ty sociální sítě a třeba točil videa doma, že jo, než být někde prostě v práci a přijít třeba večer prostě domů. Jo, takže od 9 do 5. Jako nechtěl bych, ale jako neříkám, jako, že od toho ruce pryč nebo tak. Chtěl bych ten YouTube samozřejmě, jak říkám, all in prostě. A když to nevíde, tak se nebráním jako nějaký takovýhle práci. Ale jako chtěl bych určitě třeba nějaký jako podnikání a ideálně se tomuhle vyhnout. Víš, čemu by ses měl vyvarovat, aby se to povedlo? Tyjo, no, mý lenosti asi, abych nebyl línej. Protože, nebo ne, že bych s tím měl nějaký problémy, já vím, že prostě, a i tady jsme si mohli potvrdit, že prostě fakt, když něco chci, tak prostě do toho dám všechno a povede se to, ale jako, ale asi jo, to jako ta lenost může, že třeba si řeknu, ty vogo, nedám video teďka, dám ho až za týden, víš, ale asi ne, jako, asi si myslím, že budu v tomhle jako mít nějakou disciplínu. Co je pro tebe ta největší odměna jako tvůrce videí? Jsou to peníze, nějaký feedback od diváků? Co to je? Tak peníze asi určitě taky.
Ale to nemám, že jo, z TikToku to nemáš jako za zhlédnutí, ale máš to spíš ze spolupráce, že natočíš na nějaký produkt. Takže to je spíš jako jistota, že se s tou firmou domluvíš na určitý počet, že jo. Ale asi ten feedback, no, ten feedback, co se týče jako těch diváků, že ti napíšou do komentáře, že jo, super video a já nevím, sleduju tě s mamkou třeba, tam mi tam taky hodně píše, už mě sleduje celá jejich rodina nebo takhle, tak to je hezký, no, a to mě jako posouvá dál takhle. Jak se vypořádáváš s negativníma komentářema, jestli nějaký vůbec máš? Hele, myslím si, že jsem jeden z těch typů, který jako nemá úplně jako nějak extra hodně jako negativních komentářů. Určitě se tam jako nějaký najde, jsem tam, ale vůbec tohle to neřeším. Jako, vím, že jsou nějaký lidi, který to jako nezvládají úplně jako dobře, že jo, berou si to hodně k srdci a takhle, ale mě to je fakt úplně mě to je jedno a občas na to jako odpovím a občas taky ne, fakt mě nějak jako vůbec to se mnou nehne, když tam mám nějaký jako takovýhle komentář. Bývají konstruktivní ty komentáře, nebo to bývá nějaké jakoby plivnutí do prázdna? Když je to nějaká jako konstruktivní kritika, když to takhle řeknu, tak si to jako vemu k srdci, nejsem ten typ, jakože, že je jako nějaký naegovaný, že bych si řekl, jakože nemáš pravdu vůbec, jakože zamyslím se nad tím. A když to je nějaký jako, nevím, třeba prostě nějaký úplně jako nesmyslný, že jo, třeba přestaň natáčet, nebo nedej bože, třeba nějaký jako úplně, že jo, urážky. Urážky a takhle, tak nad tím úplně jako mávnu rukou a neřeším to. Co tě nejvíc štve vlastně celkově v tvém životě, nebo i jako v natáčení, a co ti dělá největší radost? Co mě nejvíc štve, tyjo? Možná, že by mohl mít den víc hodin, než má. Že nestíháš? Že občas, no jasně, občas jako nestíhám a kor v té přípravě, já vím, že se furt k tomu vracím, ale jako, že jo, taky jsem neměl jenom přípravu, ale musel jsem taky, že jo, prostě chodit do školy a i když ne, tak jako ne každý den, protože chodím na soukromou, ale to je jedno, ale prostě i nějaký jiný, že jo, věci, tak prostě najednou, že jo, prostě všechno skončí a je 9 hodin a já jdu pomalu spát, takže to, no. A ještě co byla ta otázka, nebo... Co tě nejvíc štve a naopak, jo. Co tě nejvíc jako těší? Co mě nejvíc těší? Co mě nejvíc těší, tyjo, asi teďkon teda jako mám takový oddech, že nenatáčím úplně na TikTok, ale jako co mě jako takhle těšilo v tom jako sociálním dění, nebo tak prostě když jsem dokončil video, konečně jsem ho vydal a mělo raketu zhlédnutí třeba, jo, nebo něco takovýhle, okay. Prostě, co se týče tady toho natáčení, no. Když by si mohl zvolit, nebo jinak, co je tvoje nejoblíbenější jídlo a kam nejčastěji takhle chodíš do restaurace? Co je pro tebe takový top, když si můžeš vybrat? Mám hodně oblíbených jídel, ty ho nemyslí říct jako jedno vyloženě. Můžeš jich klidně říct víc, je to jako úplně na tobě. Tak jako jsou to prasárny, ale třeba KFCčko, že jo, jo? Pizza, sushi mám rád. A svíčkou, tak asi třeba tady 4 bych řekl. Možná. Takže od každého něco. No jasně, no. Okay. Jasně. Teďka po tom zápase jsem si to teda hodně dopřával. Teď už to chci zase zmírnit a už se jako vrátit zase do nějakého režimu. Ale jako KFC jako, a tady z týdla, co jsem jmenoval, asi nejvíc. A je to jako věc, že si fakt jako jí užiješ? Že ti to jako vyloženě fakt jako chutná? No jako nebo fakt... to bylo po té pauze jenom? Ne, tak já jsem to měl jako rád vždycky, že jo. Akorát teďkon v té přípravě jsem to prostě nemohl, nebo jako moh, ale jenom fakt občas. Ale jako kdybych to mohl jíst furt, tak to jim furt prostě jako. Ale prostě není to zdravý, že jo? A pak je to i vidět na mém těle, takže tak. Čau. Právě koukáš na podcast s Bekisem, který je dlouhý 50 minut, ale pokud by si chtěl vidět skoro 2 hodiny čistý zábavy, tak se běž kouknu na naše Hero Hero, máme ho jenom za 3 eura. Tak tam doraž a zkoukni to celý. Určitě tě to pobaví a dozví se tam spoustu zajímavostí, který Becky se ještě nikdy neřekl. Tak tam doraž a nezapomeň si dát zvoneček, ať ti nic neuteče. Čau!